Nevadí. Bráníme hned, bacha, bacha, zpátky. Jo. Jo, ne. Majo, běž. Nehodí dlouhou. Už se vracej. 1, 2, 3, 4, up. Ne. Není, 5. A běhej s ním, běhej. Cezi, říkej upy. A dobře Cezi ubránil. Cezi volný. Jo, dobře Blondy, tak si to jako hodil. Pojďme kujové, hezky. Ty jo, dobře ňame. Blondy, utíkej. Jo, Hruška. Hej. 23. No, u mě je to 2. 3. 3. A má jakou mezeru. Hezky, medvěd, juhu, pojďme. A sprintujte dozadu. Nevadí, ještě jim to A sprintujte dopředu. Pozor. Pojď, Káčo, oh. A Čaky už se vrátí a počítej. Ještě běž. Hezky, ale krásně. Skvěle zatím běháte, to my neumíme. Volný, Lukino! Volný je! To bylo co jako? To měla Káťa chytit, viď? Chce skočit jako puma a chytit do zubu. Ale. A teď si všimněte, jak daleko oni staví tu lajnu. Daleko. Od toho vyhazujícího hráče. A tím získají hrozný prostor, protože tady jim to určitě nespadne, že? Bacha na ty úniky, jo, Hruško, bacha. Neprohodí. Neprohodí. Up. Ne, 2, 3. Už po druhý tě vycukal. Ale on... Ale to je přesně ono, musíš takhle naznačovat. Super! A dobrý, tak nehodnoť se tím z toho brát, no. Vyško, pojď hezky, super! Pěkně na tělo, to je krása. Ještě, pojďme na běhejdejí! Pozor na dlouhou. Lukino, ten je tvůj. Joho! Ještě ubráníme, dáme jim to! Ty, ale my nemáme sílu ani útočit, to je fakt špatný. Hruška! Jo, Lukino! Klid! To se... Obrana, hned! Obrana! Dobrý! Útok! Hned! Ty bych byl taky dobrý generál. Tom! Obrana! Hned! Útok! Hned! Počkej, to už se za obrana hraje. No jistě! On to hodil do auta. On to hlavně nechce. No tak ale to už bylo zbytečné trošku si to v autu, ne? V autě není nikdy nic zbytečný. Up! Pojďme jim to, už neběhaj! Pojď Mičko, hezky! Tyjo, půl nás prokoukla, my už neběháme. Pojď! Ne, out.